Domy s malou spotřebou tepla jsou trendem doby. Chrání životní prostředí, šetří přírodní zdroje, přitom přináší úspory. Zařízení na vytápění z obnovitelných zdrojů energie dodává a montuje firma Klima Bohemia. Solární systémy, krbové vložky a hlavně tepelná čerpadla. Hlavní výhodou tepelného čerpadla jsou bezesporu nízké provozní náklady, které jsou zhruba polovinu menší než u standardních zdrojů vytápění. Majitelé tohoto domu investovali do tepelného čerpadla také proto, aby se nemuseli o topení starat. Žádné přikládání do kotle ani štípání dřeva, jen bezpečné, levnější a efektivnější ohřívání teplé užitkové vody a bazénu. Neřeší zdražování energií a mají výhodnou sazbu od distributora elektřiny. V letních obdobích a v slunných zimních obdobích ohříváme teplou vodu solárním systémem. Tepelné čerpadlo umí reagovat na počasí. Venkovní jednotka je schopná topit až do minus 25 stupňů. Pořizovací cena se odvíjí také od použitých nízkoteplotních zdrojů. Voda, vzduch, země. Nechte si poradit. Profesionálové v oboru, firma Klima Bohemia, nabízí služby od návrhu přes realizaci až po spolehlivý servis.